Zdravíčko lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Dneska bych vám chtěl představit nový Fraddit server, kde můžete postovat vaše humoristické výtvory, na které si následně budeme dělat reakce. Ano, slyšíte správně. Já se vracím ke staré sérii Fraddit, kde jsem dělal reakce na Reddit. A myslím si, že tyto reakce byly celkem úspěšné a chci mít novou vlnu tady těchto reakcí, protože vám se ta videa prostě líbila a já bych to chtěl oživit zpátky. Původně měl být založen kanál hlavně na tomhle, ale postupně jsem začal reagovat a dělat i jiné věci. Ale vzhledem k tomu, že poslední dobou mi někdo rád nahlašuje videa a já je pak musím následně na žádost originálních autorů mazat, tak už je mi opravdu z tohoto zlé. Takže prosím, znovu vás žádám, nedělejte to, nebo budu muset udělat razantní kroky, děkuji. Každopádně zpět k Fradditu. Můžete tam postavovat cokoliv, dejte si hlavně pozor, aby příspěvky neměly žlutý dolar, protože jakmile ho budou mít, automaticky ve videu nebudou. Můžete se takhle trošičku tady... můžete tady posílat de facto cokoliv, jo, můžete tady posílat strašidelné, humoristické, můžete tady používat nějaké fanarty, pokud jste tak dobří, a já na to následně budu dělat videjní reakce, které budou vycházet každý týden. Každopádně jenom takové informační videjko, vy se zatím mějte a v dalším videu se na vás budu opět těšit. Mějte se a zatím čus.